Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Píše se konec 80. let. Je jasné, že se komunistický systém hroutí sám do sebe. Letité pořádky budovaného socialismu jsou u konce, a místo nich přichází éra kapitalismu. Jak tuto dobu prožíval pan profesor Milne na Konečný, se dozvíte v této 10. epizodě. '89. rok a po roce 89. ty poměry, jak jste měnil? 89. no. Kde jste byl v 89. vlastně? V 89. roce jsem byl zaměstnán jako psycholog dětského psychodiagnostického ústavu v Českých Budějovicích. Čili v 89. roce jsem byl vlastně tam, kde jsem byl na začátku své kariéry, pač tedy se to jmenovalo dětský záchytný domov. Tam jsem začínal, že jo, a v tom 89. jsem končil de facto. A to bylo jako dostala ze vším, protože tam už tam za mnou tady poslal šéfova nějakou vychovatelku, jestli bych nevstoupil do svazu přátel, a jsem řekl, řekněte, že tam to nepovedlo prostě. A už jsem prostě byl totálně, jako jsem na vše rezignoval. Takže a měl jsem kliku, že pak došlo k převratu, protože tam jsem pak jako vystoupil nějaký ty kroužky marxismu, leninismu pro zaměstnance, prostě on tam mluvil jako o nějaký pokrokový medicíně. Já jsem se zeptal, jak je to, že jako, když srovnáme ty statistiky, že o průměrné úmrtnosti, tak to prostě ty všichni vyvolený oči, prostě že to je konec prostě. No, důsledek byl ten, že šéfová mi zase zkázala po ty vychovatelce, prostě, že už jako nemusím na ty kroužky chodit. takže to byl poslední kroužek prostě tohoto druhu. Jako bych to cítil, ale já jsem zase měl takovou prostě jako nějakou kliku, protože ze sociologického ústavu v roce 89, myslím, že ředitelem byl v té době Musil. Já jsem tam nějaký známý, například paní Žilku Vodákovou a ještě jednu dámu, a teď na to jméno si nespomenu. To byla moje dobrá známa ještě z fakulty, a ta tam dělala šéfovou stanické organizace, a oni mi nabídli, jestli nechci přejít na ten sociologický ústav. Přímo Musil mi to nabídl. Takže já jsem tam za ním jel prostě a mluvili jsme spolu velice prostě jako slušné. A to už byla taková atmosféra prostě šíleně uvolněná, že pak jsem tam ještě nějaký schůzi, a to už vypadalo prostě jako téměř po převratu, tam nějaký, protože jsem si dělal legraci z toho režimu. Pamatuju si tam jeden jediného, nebudu jmenovat, známý sociolog, prostě, který pořád trval na tom, že je marxista. A oni si dělali srandu prostě. Jo. No, to byl to totální rozklad. Teda. No, ale jistý to nebylo, že jo. No, takže mohl jsem tam jít tedy do toho ústavu, až tam ten muslim řekl, ano, prostě, jako můžete s tím počítat, prostě vememe vás, pač. Byl prostě seriózní. No a řekla taky, jako, že to je taky zařízení, že ta s tím taky souhlasí, ta šéfová tý místní organizace, že tak to bylo hlavní, jo. Takže prostě to bylo v pořádku. No, jenže v té době současně mě teď oslovili moji bývalí kolegové, když mě vyrazili, že stýkali, tak jestli bych se nechtěl vrátit prostě zpátky, jo. No tak teď jsem byl, náhle jsem byl prostě v takových jako rozpacích. A protože jsem měl dvě celkem, bych řekl, jaksi ty atraktivní místa, jednak se vrátit na tu katedru, že jo, a jednak prostě ta
být v tom sociologickém ústavu. Jestli mám jenom několik poznámek, bych k tomu řekl ještě k té činnosti, bych nemluvil jenom pořád prostě o těch školách. Tak samozřejmě jsem tady byl v tom takzvaném občanském fóru, to se tady ustavilo. A pamatuju se, že když jsme přišli na první schůzi, vlastně tak byla první schůze toho občanského fóra, tak tam jsem tam přišel se svým přítelem, to byl taky psycholog, jmenuje se Baloun. Tak jsme tam vešli prostě, tak jeden hoch tam zval. Toho berem, toho znám prostě, jo. Takže mi od někud znali, takže se tam jako bez problémů mě prostě přijeli. A to už v tom prvním sezení, protože tam pak tam přijel někdo z Prahy. A já jsem vždycky jako dost opatrný, protože jsem měl takový špatný zkušenosti dost. Já když to vemu tak jako obecně, tak já nemám s lidmi moc dobrý zkušenosti teda. Respektive nemůžu říct jako, nemůžu, že převažu, ale mám jich hodně teda, jo, negativní zkušenosti. Tak si říkám, no tohle to prostě, to je určitě nějaký fízl takhle. A pak jsem jako opravdu jako zjistil, že to bylo prostě to, ten výbor toho občanského fóra byl prolezlej fízly teda. Skutečně teda, jo. Tam ta hlavní postava, to byl nějaký podplukovník, který potom, když byly ty prověrky v parlamentě, si na to pamatujete, tak ten byl jeden mezi těma několika málo označenýma za prostě tedy agenty tedy STB, jo. On potom taky totálně zmizel, už přestal být poslanci by tedy jmenování. A teď byli jsme na prvním místě byl on, na druhém místě jsem byl já, a na třetím místě byla ta ministryně Parkanová. Jo. No a teď jsme tam měli jako jmenovat nějaký prostě dva takový kandidáty na poslance, tak jsem ten výbor měl, tak jmenovali mě Parkanovou. Ale pak byla Parkanová, prostě já jsem na první místě Parkanová, na druhém místě Parkanovou, prostě pak jmenovali poslankyní. A to druhého nevím, jestli jmenovali někoho jiného, myslím, že to byl nějaký Budějovičák, nebo pač to tam tady organizoval, ten Vlach. Což byla taky existence za všechny prachy, to byl sice bývalý vystudovaný psycholog, který ale celou tu dobu dělal kádraváka, jo. Takže vůbec psychologi nepřišel. No já jsem tehdy měl taky nějaký kontakty s Rádiem Svobodná Evropa, protože když jsem ještě v roce 89 mě prostě a moji manželku asi na poprvé pustili po 5 letech do zahraničí. No a když jsem potom přijel, no, nesl jsem tam nějaký vzkazy pro Rádio Svobodná Evropa, protože tady v táboře zase jsem byl ve spojení s nějakým člověkem, je mě tragický osud, to byl hoch, který, kluci, já si na to budu vzpomenu, časem bych si na nic vzpomněl. To byl člověk, jeho dcera byla tak statečná, že v 1. května prostě vyšla s transparentou, rozbila transparentu prostě protestující proti režimu, zavřeli, byla ve vězení, už bylo po předání moci, ale ona pořád byla ve vězení. Já jsem tam tehdy do té soudní Evropy šel prostě, aby intervenoval, že ještě ta holka uvězněná, jo. A teďko tenhle ten hoch byl prostě, vzali jsme se, on bydlel kousek vedle mě, takže když šel okolo, tak zapískal prostě, ale se musel otevřít, jo. Jsme tehdy bydleli úplně jinde. A on byl skutečně jako angažovaný, znal se celou řadu, byl zavřený za manifestace několikrát STB, jo. Potom jsme spolu byli v tom občanském fóru, snažili jsme se tak udělat něco protisk. Už v tom roce 90 prostě jsem napsal článek a už jsem mu nemohl vytisknout, protože se jim zdál být prostě příliš prostě tedy agresivní. Jo. V 90. roce, když tady studenti medicíny drželi hlídku před sekretářem KSČ a byl tam politický vězeň, tak a já jsem jim vykládal prostě o koncentraci, tak tomu nevěděl, myslím, že si to vymýšlím. Jo. Já když jsem napsal o článek o Pichu Tumovi, to byl největší bestie bolševická, sami ho zavřeli, protože to i pro ně byl nesnesitelný, tak prostě to nechtějí otisknout prostě. No to ne, to nejde prostě, to nemáte důkazy. Já jsem ty důkazy měl, jsem měl důkazy z bolševických novin.
to, když měl proces, on dostal on za prokázaný dvě vraždy a to se vůbec nedá vylíčit, slyšíte jméno Pichtum a prostě tak to je pro vězněnou ženu zhotovil dřevěnou klec, prostě drželi v dřevěný kleci. Jedno chlapa ukopal prostě, když ho vedli k výslechu. Pak nějakého inženýra odvez na Slovensku a tam ho s jiným prostě zastřelili. Jednoho zastřelili na cestě, když ho vezli do Prahy, tak ho na cestě mezi táborem a Prahu zastřelili prostě a pohodili ho v lese. Jo. Za to on dostal asi 4 roky, ten proces proběh. A stačí jméno Pichtuma. A každý o tom něco říká, že to byla největší bestie komunistická. Jo. No a nic se nedělo, prostě Pichtuma poprátě, když jsem o ně napsal článek, prostě jak říkal, si to vymýšlí prostě. To je normální ten chlap. Koncentráky, jaký koncentráky prostě. Medikové, vysokoškoláci, nevěděli o koncentrací. No to byla prostě úplně prostě zoufalá práce tohleto. Jo. No tak samozřejmě jsem měl spory s tou redakcí, že jo. Byl jsem persona non grata. Publikovat jsem v podstatě nesměl. Já jsem nesměl publikovat ani za bolševiku, ani v 90. roce, prostě protože to bylo příliš prostě agresivní vůči komunistům. Jo. Teď ten šéf toho občanského fora, to byl Fiesel prokazatelně, že musel odejít jako poslanec parlamentu. No tak to byla hrozná situace. Já jsem potom dostal nějaký peníze, mi poslali z té svobodné Evropy za posílky nějaký prostě stati. A to už bylo tak samozřejmě po převratu, že? Tak mi tam něco odvysíl a poslali mi peníze nějaký pár marek a já jsem musel jít do živnobanky prostě a tam jsem to předložil a teď jsem seděl, jsem 2 hodiny v živnobance a oni si to prověřovali, jestli to platí ten šek, jo. No to byly šílené věci prostě. Takže, ale nejhorší na tom bylo to prostě jako, že prostě to totální neznalost poměru, že to, co to je komunismus. Teďko spousta těch bolševiků, ten člověk jako různě znal, že on to byli najednou prostě zjistil, že tak to je známý, prostě známý postrach se Zimova Ústí, no on sedí prostě v nějakým výboru. Že. Takže to bylo prostě jako, já jsem potom mě nabízeli nějakou funkci prostě, nějakou funkci na jak se to jmenuje, tak to byly ty no na městě prostě, jak jsou ty městský výbory, jo, jak se to teď to říká. Tady v táboře? Tady v táboře, jo, starosta má kolem se nějaký ty refere. Odbory? Poradce? Ne, poradce, no. Odbor dopravy, já nevím prostě čeho, že jo, konžele tomu říkají, že jo. Jo, jako zastupitel jsem končil. Zastupitel, nějakou funkci, tak já jsem to odmítnul prostě. Měl jsem pravdu, že jsem to řekl prostě, na plný pesky jsem to řekl a řekl, že si nechci nic, vystoupil jsem z toho prostě a nic prostě už jsem to proto nedělal. Ani s tou svobodnou Evropou, ani s tímhletím. I v té svobodné Evropě, když jsem tam poslal článek prostě, tak jsem ho musel buď krátit, nebo jsem ho musel přepracovat, ale nešlo prostě, aby byl blbě napsaný, prostě to tam nechtěli mít. Jo? Či to šlo až bohužel do té svobodné Evropy. No tak prostě jsem jaksi jako odpadnul a jsem řekl, to je prostě zoufalý. Potom ještě jo, jsem protestoval, to bylo na poslední, jak jsem protestoval proti tomu výroku Pitharta, že slyšíme trávu růst. Prostě to jsme slyšeli skutečně trávu růst, jo, protože oni se tady mezi tím prostě získávali prostě pozice, že jo, no, a tak dále. No. Takže prostě jsem totálně zklamán, převratem, já tomu neříkám revoluce, já tomu říkám převrat, převratem jsem byl totálně zklamán a nechtěl jsem s tím nic společného. Ty poměry na té fakultě byly tak hnusný, z hlediska mezilidských se byly tak hnusný, zejména na některých katedrách, speciálně na jedných katedře, kterou nebudu opravdu jmenovat. Jsme byli mezi docenty, kteří museli dělat habilitační práci na rozdíl od těch, kteří ještě mohli dělat bez habilitace, že to samozřejmě udělali ty největší bolševici, kteří tam byli na té fakultě.